přeje, tak je to náhlý začátek, nečekaný. Musíme vstoupit rovnou do dnešního večera, i když víme, že na mostě je problém. Tramvaj nejede přes most legií a někteří diváci patrně odjeli někam jinam, takže se možná budou dostavovat během představení. Takový je odhad tedy Petry z divadla Kampa, ve kterém se dnes odehrává tato malá vizita, kterou sledují i diváci u internetového vysílání ČT24. Dnes tedy sleduje toto představení nepočítané množství lidí a já si myslím, že všichni si přijdou na své, protože dnes, 11.11.2012, na svátek svatého Martina, v den 3. Aho majského kalendáře, si musíme položit některé otázky, které dosud položeny nebyly a kterým jsme se možná zbytečně vyhýbali. Dobrý večer. V pořádku. Víme, že tramvaj nejezdí. Dobrý večer. Vítám všechny přítomné na dnešní seanci, která je hygienicky nezávadná, jak mohou všechny ujistit. Takže by nemělo dojít žádnému přenosu, žádné infekci přenosem, pokud je jediný přímý přenos tady samozřejmě probíhá. Já mohu ale potvrdit, že přímý přenos například minule musel proběhnout, neboť jsem hovořil s dvěma diváky, kteří se tohoto přenosu zúčastnili, jako diváci. Jde ale pouze technický pojem. Nerad bych se teď pouštěl hned v úvodu do polemiky. O jejich nakaženosti mnoho nevím. Hovoříme pouze o technickém pojmu přímý přenos, kolego. Nedělejte zase hloupého, dobrý den. Dobrý den, pojďte dál. Dobrý večer. Možná si nebudeme toho všímat, protože těch lidí bude přicházet strašně mnoho. Tramvaj nejela. Nechci se pouštět do polemiky hned v úvodu tohoto setkání, které by mělo být mírumilovné, pěkné, harmonické a plné lásky. Tak, jak samoznamení a ho s sebou přináší, tedy to propojení, světlo, květina, ty nejjemnější energie, kterých jsme schopni, kolego, takže prosím, aby nedocházelo k nějakým zbytečným různicím. Hovoříme o přímém přenosu, o jeho absenci, hovoříme o dvou různých, tedy větvích uvažování. Přímý přenos jako technický přímý přenos, tedy jak říkáme live, který se přenáší pomocí nějakých složitých hejblátek, kterým já úplně nerozumím, ale víceméně se to děje tak, že ačkoliv jsme tady, jsme zároveň někde jinde, je to zařízeno technickým pokrokem a těmi věcmi, o které jsme tolik usilovali, tolik tisíc let jsme usilovali o tyto pokroky, těšili jsme se na televizní vysílání, na televizi, jak víme, už průkopník televizního vysílání Adolf Hitler ve 30. letech se svou barevnou televizí, překvapivě, kterou už tehdy měl k dispozici, dobře věděl, jak velká síla přímého přenosu tedy může být. Ale já jsem hovořil o druhé větvi přímého přenosu, o té nákaze, dejme tomu o té infekci, psychické, o tom přenosu, který prostě nastane tak, že vy si třeba domníváte, že s někým máte něco společného, nebo že dokonce nějaký člověk reprezentuje určité, jaksi ve vašem životě důležité prvky, dochází k určitému přenosu na toho člověka a vy svůj vlastní osud prostě přenesete na někoho jiného a pak mu třeba vyčítáte určité věci, které se týkají vás samotného, nebo on vám vlastně tvoří jenom zrcadlo. Takže jsem chtěl říct, že tento přenos tady je a tam ten tam není, nebo naopak, je to v podstatě jedno, odkud to uchopíme. Určitý PP, budeme používat zkrátku PP, abychom zbytečně tady netrávili hodně času slovy přímý přenos, už všichni víme, tak nějak tady mezi sebou, co se jedná. PP je přímý přenos, abyste znali zkrátku, kterou používáme. Takže dejme tomu, že máme PP1, PPP, to je PPP, psychický přímý, psychický, a máme PPT, technický, ano? Takže PPT, ale PPT je zase zkrátka, která se nehodí, vyvolává úplně jiné dojmy PPT, to bylo ale PTP, aby zase nedošlo hned v úvodu. Toto měl být klidný, meditační večer. Tak, já jsem chtěl jen říct, že ti dva... Chtěl se říct a já už vůbec nevím, co se chytne. Kterými jsem hovořil, zcela zřetelně museli sledovat PP, neboť jsem kladl i doplňující otázky. Ano.
na všechny odpovídali relativně. Jak vypadá doplňující otázka? To by mě tady zajímalo, kolego. Zeptal jsem se jich, jestli například vy jste se jevil v pohybu na obrazovce. Jak ale co tam je doplněno? To mě zajímá, ta doplňující. Oni mi se to doplňují. Sdělili mi, sledovali jsme přímý přenos. A doplnilo se co teda? Nejprve jsem se zeptal, o jakém přímém přenosu. Co se doplní? Mě zajímá, co se doplní. Když je ta otázka doplňující, tak předpokládám, že ten, kdo pokládá otázku, vlastně doplní jaksi něco, co bylo trochu prázdné. Tak, to byly moje informace o jejich zážitku, které jsem si potřeboval doplnit. Doplňujícími otázkami, které jsem kladl. Kladl jsem jednu po druhé, nejprve jemu, on byl sdílnější, potom jí. Ona je ještě sdílnější. Kdybych se zeptal nejprve jí, on už by se nedostal k řeči. Proto jste to udělal velice rozumně, aby i on se vyjádřil. Ty dva lidi, jako bychom je znali. Jako bychom tu dvojici měli před očima, on a ona, on sdílnější, ona ještě sdílnější a on se ke slovu nedostane, pokud první oslovíme jí. Takže kdybychom vás přirovnali ke sklence vody, ano, a tedy množství vody k tomu obsahu, tak doplňující otázka by způsobila, že by vody přibývalo ve sklenici. Kolego, nenechám se tak snadno přirovnat ke sklence vody, jo? Odpusťte mou lehkou nevstřícnost. Co je průzračnějšího než sklenka vody, pane kolego? Co vám vadí na sklence vody? Nevadí mi na ní vůbec nic, ale takže nechci k ní být přirovnán. Ale proč? Připadáte si snad jako něco jiného? Cítím se vedle ní tak nečistý. Mé myšlenky nejsou ani zdaleka tak průzračné jako sklenka vody. Nebudete tak sebe mrskat. Nemohu být přirovnán ke sklence vody. Navíc, podívejte se, co děláte. Co? No teď jste se napil. A? Ještě, že jsem se nenechal přirovnat. Ale jak to je to stejné, jako když poslouchám, co říkáte a hledám vaše slova? Jak se to liší od toho, že se napijí trošku sklenky? Hltám vaše slova. Hltám člověčinu, pane kolego. Od určitého okamžiku, hromadným projevům lásky, už nebylo možné zabránit. Na planetě se stalo něco, co nikdo nečekal, ačkoliv to všichni předpovídali. Ještě ráno, toho dne, se lidé míjeli jako ze starých časů. Ještě v poledne toho dne se lidé míjeli už s pocitem určitých pochyb. Jako by se navzájem trošinku sledovali, ale ještě stále nikdo nikomu neřekl miluji tě. No ne. Ve 2 hodiny odpoledne středoevropského času slunce prudce zvýšilo vibraci, která se přesně hodila ke dni a ho. Jakoby 4 jedničky v čísle, které dávají dohromady číslo 4. A nemusíme si dlouze vysvětlovat, co taková 4 znamená. To je dostatečně. To je dobrá známka. Jakoby slunce přesně vhodně v okamžiku aho na svatého Martina nepřijelo na bílém koni, ale s novou bílou vibrací, překrásném světelném hávu, v neviditelných sněhových vločkách, které ovšem působily přímo do buněk nevyhnutelně všech lidí, pokud nebyl někdo v úplně nějakém ochranném oděvu, nějaké Faradayově kleci. A lidé byli natolik zasaženi novým přívalem lásky, že se hromadným projevům lásky už pak nedalo zabránit. Nejprve, toto už mluvíme o okamžiku, který následoval potom, co se už tomu zabránit nedalo. Nejprve všichni dělali všechno proto, aby těm projevům zabránili. Nejprve nevěděli, že slunce navýšilo vibraci. Ne. Měli pouze pocit, že se s nimi něco stalo. Jeden muž poklekl a zvracel. Druhý muž přiklekl a snědl zvratky prvního muže. Ale s jakou láskou, s jakou... Bez stopy výčitky. A bylo uklizeno. Dokonce se stopami v děku, ve tváři. Jakoby říkal ještě. Příteli, ještě se, čisti se dál. Čisti se, tak dlouho jsem nejedl. Čisti se.
Nemáš ještě něco, co bys mohl čistit? Lidé ztratili všechny dosavadní bariéry. Všechno, co bylo považováno za tabu, se stávalo přirozeným a zcela samozřejmým. Nejhorší bylo, že změna byla tak prudká a náhlá, že to nikomu už nepřišlo ani divné. Nikdo už to nereflektoval svým starým mozkem. Všem připadalo všechno normální. Nikdo nepochopil, že se stala změna. Všem uniklo, že došlo ke změně, natolik se všichni změnili rázem, prudce, že ani nevěděli, že jsou v novém světě, na nové zemi. A kdo jim to chtěl vysvětlit, toho nechápali. Jakoby mluvil nějakou starou řečí. Jakoby člověk mluvil do zdi. Jakoby člověk náhle mluvil do zdi. Prudké do zdi. Prostě do zdi. Dosti. Na zdi sedí drozdi. Na zdi sedí drozdi. A hážou po sobě droždí. Každý drost už pěkně kyne. To dělá droždí. Jakoby člověk hovořil dosti. Na které sedí drozdi, vydráždění droždí. Drozdi plní droždí. Dlozdi na posedu. Navzájem se hmoždí. Ohromné projevy lásky. Mačky. Ohromné projevy lásky. Mačky. Mluví ti stříbro, mačka ti zlato. Změna tak náhlá. A najednou se koruna břízy zakymácela, nahnula k zemi. A z větve se stoupil muž. Jakoby se nechumelil. Pravda je, že se opravdu nechumelil. Ale on si toho nevšímal. Pozvolna přistoupil k prvnímu kolemjdoucímu. Jemně ho zachytil zezadu za oči. Hadej, kdo je? Pardon? Hadej, kdo je? Pardon, děje se něco? No hádej, kdo je? To jsem já. Ano? Správně, jak jsi to uhodl? Nevím. Hádal jsem, prostě jsem to věděl. To jsi ty? To jsem já. To jsi ty, to jsem já. Takže jsem to já, takže jsi to ty. Jaký jsi muž sám sebe překvapil? Překvapil hádankou a ty odpovědí. Natolik byly projevy lásky nezadržitelné, že už lidé mezi sebou nekladli žádné překážky, žádné rozdíly, žádné přepážky, žádné rozdíly. Jakoby se jednotlivé aury propojily do jedné superaury. Vypadalo to opticky zhruba tak. Ale je to jenom přibližné, samozřejmě.
jenom pro vaši představivost. Abychom zhruba tušili, o co se vlastně jednalo. A my se ptáme, byl ten člověk mimozemšťan? Byl ten mimozemšťan člověk? Byl ten člověk člověk? Ale byl ten mimozemšťan, byl mimozemšťan? Ptáme se jednoduchými otázkami, abychom mohli podat. Abychom doplnili, co nám v příběhu ještě chybí. Zdá se, že se gravitace pomátla. Že se příběh bude zabývat láskou. Ale co neláska? Co ta si měla počít? Aha. Dneska je třetí aha. Cítila se tak odstrčená. Cítila jsem se tak odstrčená. Všichni se objímali. Všichni se objímali. Radovali, milovali. Radovali, milovali. A ona? A já? Já? Ona k tomu přijde. Jak jsem k tomu přišla? Protože kdybych teprve si kladla otázku, jak k tomu přijdu, tak by se zdálo, že tam ještě nejsem. Proto jsem si položila otázku v minulém čase. Aby bylo jasné, že situace už nastala. Abych to chápala i já. Abych neměla dojem, že je to jenom představa. Abych se plně ponořila do toho, že to už je realita. Už se to prostě stalo. Co já? Všichni se objímali? Radovali? Milovali? A co já? Co já? Co já? Co já? Zmatená. Připadala jsem si tak nepřijata. Je! Kůň však trčel nohama vzhůru, jako by byl zcepenělý. Kůň se válel na hřbetě. A jeho hlava byla svěšená jako košíček. Se choval, jako by to nebyl on, ale já jsem ho dobře poznala. Je, ty dřevo, jedeme! Je! Je! Kuň se ani nehnul, zůstala stále ve své představě stolu. Nebyl ochoten připustit svoji životnosti, schopnost pohybu. Jediné, co připustil, bylo, že jsem si na něj sedla. Ale neměla jsem vůbec pocit, že... Já nesouhlasím s tím únosem, já jsem obyčejný spící člověk, jsem úředník, pracuji pro jednu banku. Prosím, neodnášejte mě, nesouhlasím s tím únosem, já zítra musím do práce, já mám rodinu, děti, jak bych to vysvětlil v práci a v manželce a dětem. Ne, prosím vás, nesouhlasím s tím únosem.
Já chci znát vaše úmysly, chci znát úmysly a vědět, o co se jedná. Nemůžete přece bez mého souhlasu mě vzít rovnou k vám do vašeho plavidla a tady se mnou takhle zametat. Jsem člověk, svobodná lidská bytost, mám svobodnou vůli, mohu rozhodovat o svém životě, jak chci já. Není možné, aby jste mě takovýmto způsobem manipulovali. Já myslím, že to vám říká pán dobře. Nemůžete s ním takhle bez jeho vědomí manipulovat. Nedělejte, že vy nejste vy, že jste v jiném časovém posunu. Nedělejte, že nevíte, že mluvím s vámi. Mluvím s vámi. Měli byste, trpaslíčkové, měli byste s ním taky mluvit. Mimozemšťan ovládal všechny Schopenhauerovy diskuzní triky. Mluvím s vámi, vy s tím koščetem. Vy, který se maskujete za metaře. Už byste se mnou mluvil. Protože nesouhlasím s tímto únosem. Nesouhlasím s takovým nesvévolným zacházením. Jsme svobodní. Svobodné bytosti, jsme lidé, obyvatelé této planety, planety Země. Zde patříme, my jsme tu byli první. Ne, nemyslíme si, že máte takovéhle právo. Vy a trpaslíčkové si to nemyslíte? Já s vámi celkem souhlasím. No tak prosím zpátky do postele a... Ne, tady tohleto. Já opravdu jsem z toho na větvi, nejsem... Nejsem prostě zvyklý být uprostřed noci, jak si ocitnut ve zcela jiném časoprostoru. Na planetě, kterou v podstatě neznám, jejíž atmosféra je mi prostě velice, velice zvláštní. No každopádně tady máte pěkný bordel. Přijeli jsme to sem trochu uklidit. Teď jsem už tak zmatený, že nevím, jestli mluvíte teď vy se mnou. My máme bordel, kde je tady u vás, nebo jak? To skutečně není snadné, když komunikují různé hvězdné druhy mezi sebou. Ještě, že zdánlivě používáme stejnou řeč, jsem rád, že... Jakž tak to... Myslel jsem, že mluvíme telepaticky. Cože? Myslel jsem, že mluvíme telepaticky. Proč otevíráte ústa? Nedělejte zbytečné pohyby a... Kvůli PP. Rozumím. Je to takhle lepší, aby aspoň ostatní také věděli, o čem je řeč. Představil jsem si divadlo nové doby, kde jednotlivé figury komunikují telepaticky a spoléhají na to, že i publikum komunikuje stejně. A teď jsem si představil, že by opravdu třeba 2 hodiny chodili kolem sebe nějací herci, by si různě sedali, koukali by na sebe. A tak by to skončilo a najednou by byl obrovský potlesk. Ale jenom telepaticky. Promiňte, na chvilku jsem se ocitl z další mezi prostoru svého vlastního bytí. Jsem tady, protože tady mám službu. Takže anděl? Když nejsem ve službě, jsem obyčejný drak. Teď jsem ale anděl. Mám tady službu. Podle koštěte jste který? Vymetač. Vymetám planety. Teď jsem zrovna na téhle. Ano, ale proč jsem tady já, se ptám. Nestál jsem o to, já jsem normálně spal. Měl jsem celkem dobré spaní, dneska to docela šlo, zabral jsem rychle. Šlo to celkem bez problému až do té chvíle, než došlo k tomuhle únosu. A teď mám pocit, že vy s tím nemáte moc společného. Ne, nemám s tím společného vůbec nic. No. Trošku mi jenom tady překážíte a rád bych se domluvil s trpaslíčky, aby vás zase odnesli. Jenže tím mezi tím, jak se zdá,
usnuli nebo úplně zmizeli. Každopádně nemám pocit, že bych je viděl. Nemůžu samozřejmě vaše pocity zpochybňovat, to by nikam nevedlo. Byla by z toho taková jenom tahanice, která by nakonec mohla vyústit až v takové určité nedorozumění nebo jakýsi emocionální nesoulad, ale kterého nehodlám s vámi dosáhnout. Jste mi sympatický, vidím, že jste v tom zhruba stejně jako já. Jsme tu a nevíme ani jeden, co se vlastně děje. Ani kde, ani proč. Tak rád bych ještě normálně chvilku spal. Ráno do práce čeká mě poměrně náročný okamžik. Budu sedět u počítače a dívat se do monitoru. Tam budou poskakovat různá čísla a písmena. Nebude to snadné. Můj mozek se bude snažit pochopit smysl těch zhluků, písmen, čísel. Tady už se mi to zdá docela vymetené. Vymetu to zase tamhle. Kdybyste mi tak dokázal vymést ty pavučiny z mé hlavy, víte? Rád bych vás vymetl. Poslední dobou o sobě pochybuji. Sedím u monitoru, dívám se. Částečně se odrážím v obrazovce a částečně je tam to, co mám dělat, moje práce. Vy máte práci v monitoru? Mám to v monitoru a zároveň se dívám a je tam zároveň můj obraz a ten, tak mám dojem, že mi to probíhá všechno v hlavě, rozumíte? Začínám o sobě pochybovat. Nedivím se. Také bych o sobě začal pochybovat, kdyby moje práce byla na monitoru. Nebo dokonce v monitoru. Co děláte vy? Co je vaše práce? Vymetám vesmír. To se máte. Je to těžká práce, ale alespoň není v monitoru. Rozumím, a vidíte výsledky, vidíte, jestli jste vymetl, nevymetl a tak. Já třeba celý den sedím, mačkám ty klapky a večer vůbec nevím, jestli tam něco je nebo není. Co tam je? Někdy si nejsem jistý, co se zobrazí druhý den. Přijdu, někdo změní heslo, přístupový klíč. Nemohu se dostat do svého vlastního počítače. Telefonuju na různá místa, říkají mi nové heslo, jsem překvapen. No. Naklepu ho tam a hle, je to tam, ale je tam něco. Připadá mi to, že to není přesně ono, jako bych se díval na nějakou, jako by někdo přehraboval v mých vlastních větách. Ty věty mi nepřipadají moje, víte? Tady byl taky pěkný bordel. Jsem rád, že mi rozumíte, že si konečně mohu s někým normálně povídat. Nevěřil byste, jak to funguje v práci. Nemůžeme spolu mluvit, posíláme si jenom e-maily. Z obrazovky na obrazovku je to otevřený prostor, všichni vidí každého, nemůže se tam nic dělat. Ještě chápete, že už je toho na člověka moc, je toho prostě, my říkáme co feel. Píšeme si e-maily. Přitom to všechno čte náš šéf, my to víme, no co můžeme dělat. Tohle je vaše pracovní židle? Ne, to je únosová větev. Stalo se to zhruba tak, spal jsem normálním spánkem, jak jsem zvyklý. A objevil se únosový strom. Zatím jsem o takových případech jenom četl nebo viděl nějaké to science fiction. Myslel jsem si, že to je legrace. Člověk si myslí, víte, že to není možné, že prostě. No a najednou se objevil únosový strom. Jak jste poznal, že ten strom je únosový? Z toho filmu věděl jsem, jak zhruba jak vypadá. Už jsem byl připraven. Viděl jsem několik science fiction o únosovém stromě. A byl to ten stejný únosový strom? Byl stejný. Nemůžu říct, že byl totožný, ale jeho vyzařování a chování toho stromu bylo stejné. Chodil prostě za oknem. To únosové stromy. Tak, je. Klepal na zamřené okno, klepal na mě. A já jsem v polospánku, kde jsem byla oslabena moje kontrola, rozumíte? Oslaben pocit kontroly, jo. Pocit té kontroly byl oslaben. Od toho tu spánek je. No právě. Já jsem... Co bychom si počali bez spánku? No pořád byla kontrola, ale teď najednou nebyla. To je důležité, kontrola někdy nebyla. Já s vámi souhlasím, Ergo. Vím, kam míříte, máte plnou pravdu. Jinak už by se jeden pominul. Z té nekonečné kontroly. No a já jsem prostě bez kontroly vstal a šel jsem k tomu oknu. A tam na mě mával těmi větvemi ten strom. A já ho poznal, únosový strom. Ne, tak to vidím, je on.
A teď se ve mně rozezněly dva hlasy. Otevři, neotevři, otevři, neotevři. Aha, kontrola se začala dobývat. Kontrola proti kontrola. A najednou, a to bylo to nejhorší. Ten strom to vyřešil za vás. Ne! Ne. A jednou to bylo na mě. Pane bože. Byly dva rovnocené hlasy. Otevři, neotevři, otevři, neotevři. A bylo to na mě. Já nevím, nevím, co mě to popadlo. Já jsem otevřel. No, jinak byste tu asi nebyl. Nebyl, no, jinak bych to nebyl. Nebo nevím, třeba by toho dosáhl ten strom nějak jinak, ale prostě. Jsem otevřel strom, nastrčil svou větev. Budulínku, budulínku, nasedni se. Povozím tě. A pak se to stalo. Pak se to zvrhlo. Pak se to zvrtlo. Pak se to zvrhlo. Najednou světlo pohaslo a já jsem byl tažen nějakou červí nebo červotočí dírou. Co já vím, kdo to tam vyhlodal. Taková díra. Ale pořádná díra, řeknu vám, pěkná díra. Znám tu díru. Tak tou jsem byl protažen. Jako nemluvně, jako nějaké nemluvně. Dírou. A najednou lumpum a jsem tady. A teď tu takhle jsem. Tak co? Teď se nám to vysvětlilo. Konečně je to jasnější. Vy jste se přišel červí dírou. Já ostatně také. Ale já bych chtěl domů. Já tady jsem rád, že jsme se setkali. To o tom žádná. Vy jste zajímavý. Zajímavý anděl. Ale já mám ráno práci a čas tady běží nějak úplně jinak. Já začínám být úplně spleten. Postupně mi začíná být jedno, že... Co se tam děje? Co děje? Musíte být tak hodně, abyste nepoškozoval auru té židle. To bych byl velmi rád tak hodně. Tak. Můžete nepoškozovat auru židle? Ano. Židlauru takzvanou. Teď je to v pořádku, předtím to nebylo v pořádku. Židle je taky bytost. Košťátko, také, také. A jak si spolu rozumějí? Podívejte se. Tohle se nám trochu zvrhlo. Protože se vrtím tady. Vrtím se, protože se bojím opustit aspoň jediný pevný bod své existence. Mám strach, že když opustím toto, že už se nevrátím vůbec. Chápete, jestli vykročím z tohohle toho svého koníčka, tak... Proč si vlastně myslíte, že tady jste méně doma, než někde jinde? Proč si vlastně myslím, že tady jsem méně doma, když je kdekoliv jinde? Vy jste rozhostil v mé duši klid. Ach, krásný anděli, já strachu už dám kvinde. Tady chci být. Tady chci být. Ach, milí příteli, proč měl byste být jinde? No právě. Ty vaše pocely já cítím po těle. Ach, milí příteli! Vstávám. Už se tam nevrátím. Máte plnou pravdu. Nestálo to tam vlastně za nic. Vždyť jsem... Celé úplně... Vyšťavený. Vstávám s vámi. Thank you.
zůstává svá. Hejni kapičko. Máš počítač a monitor. Konečně si připadám normální. Konečně si připadám, že žiju. Můj drahý příteli, tohle je poznání. Doma je doma. A naopak, omat, ej omat. Doma je doma. A naopak, omat, ej omat. A teď, jdu na to. Ještě 4 nohy. Hele, skoro. Čižně! Já nepojím, ale jsem se probudil. Ale jsem byl zpátky v posteli. Chybělo málo, ale jsem se probudil. Tady je dobře s vámi, tady. Tady zůstanu. Teda budu vracet tam. Pozor, je tam ještě jedna červí díra. Bylo mi s vámi tak dobře. Ještě, že vás vyplivla tady zpátky. Yeah. Řeknu vám. Byla ve mně malá dušička. Kdybyste věděl, kde všude jsem proletl. A nikde se mi nelíbilo, jako tady u vás. Tady je to podívka. A to je tady je to ono. Tyto zvláštní příteli. Jsem tady tak šťastný, že je mi úplně jedno, co bych tu měl dělat. Žádný pocit povinnosti. A to košť. Taková nádhera. Zdánlivě neživé, ale rýžové. Jsem rád, že jsem se vrátil zpátky. Snad jste se nevrátil jen pro to koště. O ne.
tam tedy děláte? Já vás pořád vidím. Já nedělám nic. Nevadí to nějak? Naopak. Nic nedělám, mně to připadalo nejvhodnější. Jsem takový klid. Připadalo mi divné ho narušit něčím, nějakým, já nevím, třeba takhle, nebo... To víte, přece jen s koštětem už jsem srostlý. Promiňte, rozběhly se mi myšlenky, omlouvám se vám. Jak jsem takhle udělal a nechtěl jsem dělat nic, to byste to ve mě vyvolal. Nastala mě vzpomínka na cukrovou vatu. Najednou jsem si vzpomněl na dětství, na ty okamžiky s tím obličejem, víte, vzpomínáte? Bylo to tak sladké, tak zvláštní, takové krystalky se vám rozplácly po obličeji. Potom nechtěli dolů a přesto dítě tažené jakýmsi zvláštním pudem stále žadonilo ještě chomáč té cukrové vaty. A pak se to stalo, pak se vám něco divného přisálo na obličeji, jako nějaká sasanka nebo divná sladká medúza. Chuť byla naštěstí docela přijatelná, ale ten pocit těch krystalků, které se vám zapichovaly všude, byl takový zvláštní. Vzpomněl jsem si na to. To se odehrávalo na pouti, chodili jsme. S rodiči bylo to dávno, 60. léta. To víte, není jako dnes. Ty atrakce byly takové nějaké slabší. Řetiskáč byl, myslím, vrchol, řetiskáč. A snad dům hrůzy, kde jste občas dostal mokrým hadrem do obličeje. No nic, jenom se mi rozběhly myšlenky k té cukrové vatě, nechtěl jsem to sem vlastně zatáhnout. Bývali jsme tehdy citlivější, stačila nám cukrová vata a mokrý hadr. A vydrželo to celý rok do příští pouti. Tehdy nebyla pouť každý měsíc nebo každý týden jako dnes. Ne, celý rok jsme se na to těšívali, až zase přijedou. To byla vždycky pouť a potom 1. máj. Jediné dva světlé body našeho dětství. Pěkné svátky, kde se sešli lidé a radovali se. Pomínám si na má vátka. Nechci to sem. Tu minulost sem nechci nějak vtahovat, víte. Je tady tak dobře v té vaší planetě. Vymeteno, vyčištěno. Není třeba nic dělat. Co? Není třeba, ne? Nebo... Občas si říkám, jestli všechny planety jsou tak dobře vymetené. Z dálky vypadají čistě. To ano. Kladete si obří úkol. Odpovědět na takovou otázku nedokáže ani superpočítač. A proč vás to zajímá? Co vám to říkal, vymetám planety. Já vím, jste to říkal, ale proč vás to zajímá, jestli jsou všechny planety vymetené? Možná jsem sám, kdo planety vymetá. Připadáte si tak osamělý? Ale žádného vymetače, kromě vás, jsem ještě nepotkal a vidím, že se máte k mému koštěti. To je všechno. Nehodlám nikterak ohrozit váš vztah s koštětem. Chtěl jsem mu jenom projevit určitou úctu a náklonnost. Nejedná se o pocit vlastnictví nebo majetnictví. Nemusíte mít žádný strach. Nehodlám se zmocnit vašeho košťátka. Zcela. Promiňte. Jako bychom tu nebyli úplně sami. Jako by červ pracoval na další díře. Slyším jasné chroustání. Počkejte, udělám malou kontrolu levitací. O! O! Počkejte, buďte klidní, nic se neděje, to je normální technika. Na chvilku se prostě znášíte v černém mezi prostoru.
zdánlivě je bez opory, ale ve skutečnosti. Je to jako vždycky podvod. Já se vás chtěl doprovodit. Ne, doprovodíte mě klidně, v tu iluzi můžeme vyvolávat. Proč ne, když si můžeme užívat, i když oba dva víme. Teď už ano. Iluze vytvořená, vždyť stejně toto vše není nic jiného než kolosální iluze. Ptám se tě! Jsi dobro? Jsi láska, jsi pravda? Ano. Musíme být v klidu. Je to dobrý červ. Ještě že tak. No, spadl mi kámen ze srdce, co vám budu povídat? Dala by mě malá rušička, představte si, kdyby ho co viděl, ne. Na jedinou z otázek. On mě nemohl lhát. No, nemohl lhát, oni neumějí. Položit tady přímo otázku, jsi pravda, jsi láska, jsi dobro? Musí odpovědět popravdě. Musí, ve vesmíru se lže, jenom na zemi. Pomohu, jestli máte dojem, že jsem to přehnal. Ne, vůbec. Kdyby na jedinou z těch otázek odpověděl, ne. Tak bych mu řekl, táhni. Řekl byste mu táhni k čertu? Řekl bych mu, táhni k červu! Tak bych mu to řekl, zhruba. Je to samozřejmě jenom hypotéza, protože to neřekl, ale člověk sám nikdy nemůže vědět, co přesně udělá v té situaci, která nastane hypoteticky. A nebo že proč si začínám připadat? Proč si začínám připadat tak sebejistě? Řekl bych mu, táhni ty bídný červe! Co to se mnou děje? Co to do mě vělo? Ještě před chvílí jsem byl normální úředník a teď najednou si připadal jako nějaký faraon. Chaloupko! Chodem ke mně! Pane Bože, co se to se mnou jenom děje? Čtyři páry bílých koní vyjíždí do mě megalomanie, příteli. Stačí pouhý brokátový přehoz. Připadám si jako pán světa. Jako pán zeměkoule, který řekne z hůry, všichni do práce! Všichni budou makat jako šrouby. A já si budu stát někde na nějaké 6000, 7000, jenom z hůry budu magickou silou ovládat celou tu prašivou batu. To není normální přehoz, ne. Nejhorší je to skoro jak pánovi prstenů, nedokážu se toho vzdát, chápete? Ach, bože, vyjela do mě taková síla, taková moc. A každý, kdo bude chtít na záchod, se mě musí dovolit! Odpovídej celou jednou! Kdo chybí? Ne, nesmí to k sobě živit. Ne. I šále! Šálbo! Kšá!
to jak nic. Je to jak pavučina. Zdánlivě lehonké jako dech. Sedne to na vás jako divná slina. Rostou vám na záde. No jednou do vás věde. Je to tak obojné. Asi vydáme CD. A když to odhodíte, tak je to prostě pryč. A jenom cítíte, že je to pryč. Je to pryč. Je to pryč. Ach, bože můj, jak snadno by člověk hned všechno řídil. Musím domů. Bylo to s vámi velice poučné. Velice poučné. Velice poučné. Kdo chce zapalovat, musí sám hořet. A nebo mít aspoň zapalovat. Zapalovat se srdce. Skutečný zázrak. Děkuji. Vesmíre. Taká zlomyslnost se hned ve vás. Taká zlomyslnost. Děkuji, vesmíre. Jak s nějakým s vámi. Bylo to s vámi. Jak s nějakým s vámi. Co já vím, to já vím, co já vím, to já vím. Bylo to s vámi. Jako s nějakým s vámi. Čtete z toho dýmu. Jaká bude zima? Čtete dobrou zimu z toho dýmu. Který se podle dýmu pozná lecos. Jaká může zima být letos? Raději věštím z kachny. A čtenáři i dnes vědí, o čem je řeč. Raději věštím z kachny, z vrstvy tuku a z barvy kostí. Kachna musí být upečená do zlatova, tak jako je v tomto košíčku. Kachna musí být do zlatova opečená, tak aby si dali kachničku. Tak aby maso šlo pěkně od kosti. Takže si zavěštíme z kachny? A teď? Kachno, jsi dobro, jsi pravda. Teď si láska. Teď je to ta situace, přátelé, kdy nevysvětlíme nikomu z vás, že jsem vůbec nevěděl, co je v tom košíčku. Že košíček tady nastražil Jaromír.
A já jsem se do něj nepodíval. A teď jsem si tak usilovně přál, aby tam byla kachna, že mě to samotného překvapilo. Ti z vás, kteří četli dnes, těžko se to vysvětluje, prostě dnes, kteří četli i dnes, vědí, že pan farmář Svitek věští z kachny a dělá to vždy 11.11. Místo husy zapíchne prostě kachnu anebo husu, kterou pěstuje na svém dvorku, a pak manželka ji musí připravit do zlatova u péci, tak aby maso šlo od kosti. Potom se dotyčná kachna snad, nevím, jestli se potom skonzumuje nakonec, ale podstatná je věštba. Věštbu provádí hospodář, a letošní věštbař... Pan Svitek. Prastarý Svitek. A na věžbu dohlíží Petr Dvořák z hydrometeorologického ústavu, který již po 2 roky kontroluje předpovědi pana Svitka a zjišťuje, že pan Svitek se nemýlí. A pan Svitek z letošní kachny řekl, že první ochlazení přijde na Mikuláše. Zima bude celkem mírná, bude s několika prudkými mrazivými obdobími, krátkými. První přijde tedy na Mikuláše, to můžeme zkontrolovat už docela brzy. Vánoce podle kachny budou bílé i nový rok, ale pak přijde oteplení až do 15. ledna, kdy přijdou prudké mrazy na 2 až 3 týdny. Minus 15 až minus 20, říká kachna, a poté znova jakési oteplení a koncem února 3 krátké prudké mrazivé dny. Březen ve znamení přípravy jara a jediné, co pana Svitka zarazilo, byl... Pojďme ke kachně. Byl poněkud nejasný hřbet kachny. Hřbet kachny letos byl tak zvláštně nejasný, že pan Svitek sám neví, co si o tom má myslet. Ovšem to období, které je nejasné, je okolo 21.12. On tomu říká Vánoce. A pan Svitek řekl, že něco takového ještě neviděl a že se dá tedy očekávat něco nevyspytatelného. Možná mlhy. Říkal, on říká, že patrně to mohou být mlhy, protože je to právě mlhavé. Ten hřbet jakoby je mlhavý, nejasný, jak akny. Ale je zajímavé, že to je zrovna okolo těch Vánoc. Takže letošní předpověď kachny pana Svitka nám zase nevnesla úplně jasno do otázky 21.12. A co na to Jiří Grigar? Jiří Grigar doufá, že se nejedná o kachnu novinářskou. Jiří Grigar ví, že se jedná o kachnu novinářskou. Tak, kachna nebyla řádně certifikována. Nebyla prohlédnuta před pečením. Věžd by se neúčastnil pan Talíř. Pouze ve své symbolické podobě. Takže když byla kachna tažena z trouby, nebylo jasné, jestli je platná. Navíc byla rozdělena hned na několik talířů. Podle počtu členů rodiny. Určité intimní osvětlení, které bylo tím na kachnu vrženo, způsobilo boj o stehínko. V němž nakonec, jak se zdá, zvítězila kachna. Neboť jediná je zde přítomná. Z celé rodiny zůstala jen ona. Kachna skutečně je do zlatova, jak má být. Ještě jí dali také dobře od kosti. Ne, maso šlo od kosti tak dobře, že to nemá jinou kost. Je
Jedná se o takzvanou kachnu vykoštěnou, která překvapila letos hospodáře svítka tím, že kostru jaksi nechala k dispozici ke věžbě a sama zůstala v jakémsi rosolovitém stavu naživu. A přitom dozlatova. Tak, jak by staří Májové, Inkové a ostatní měli radost. Golden Duck. Komu se to zdá legrační? Měl by si uvědomit, že duck obráceně je god. A také vzpomeňte na Kalevalu. A přestanete se kachně vysmívat. Z kachního vejce vznikl celý tento svět. Proto má kachna co povídat. Má co říct, i když její plamen už dohasl. Je rozlatoval. Jak by se nám mohla přepéct. Ale dohodněme se, že se do ní pustíme až po představení. Nerad bych jí jedl před zraky divák. Mohli by si stěžovat ochránci plyšových hraček. A pak její oči. Nikdy bych ti neublížil. Slibuju, nikdy tě nebudu jíst. Ne, tebe ne. Podívejte, jak je ráda. Sice to projevuje trošku stereotypně, ale cítíme, že má radost. Nikdy bych ti neublížil, nikdy... Ne, nikdy. Tak pojď zpátky do košíčku a příští rok věštíme zas. Vždycky na svatého Martina tě vytáhneme z koše a... Když nám vždycky necháš kostru k dispozici, tak... Promiň. Mohl byste k tomu udělat takovou hudbu, která by vyvolala dojem, že se jedná o let kosmické lodi? S Bohem. Start! Představila tu hudbu trochu jinak, ale... Teď to bude velice komplikovaný manévr. Tak, a teď právě si ukážeme, abychom jak si rozuměli tomu, že to je spojení určitých vizuálních zážitků a emoce s úplně jinou hudbou, ano? S Bohem! Thank you.
teď zkuste ještě nějakou úplně jinou. Abychom si tuto, vlastně řekne, stěžení scénu dnešního představení. Tak. Která hodně vypovídá o vašem mystickém vztahu s kachnami. Tak. Jde mi o to, abychom si tuto stěžení scénu, která vyjadřuje tedy to loučení těch civilizací s Bohem. Ahoj. Je. Čili tu by mohly nastat komplikace. Zdá se, že ztrácí orientaci. S lodí se něco děje, kapitáne. Pozor, padáme! Ještě jeden! Ještě! Dochází palivo! Pozor, tady je naše větev! Teď! Jsme těsně pod! Bože! Zpátky! Musíme nahoru! Jsme těsně na! Co se to děje? Přístroje selhávají, navigace. Něco se děje? GPS ovládá nás někdo! Ovlivně! Pozor! To bylo ofous. Tentokrát to dobře dopadlo. Ale bylo to jen tak. Stačí málo, stačí, aby se trošku změnilo magnetické pole a košík má problém. Kachna je zpátky na větvi a koník opět může ožít. Noc už pomalu končí. Budete se muset pomalu probouzet. Já vím. Kontrola zase nastoupí. Vím. Zase budu dělat praktické věci. Monitor. Ta vaše práce v monitoru. Takový je můj úděl. Musím živit rodinu. I když to třeba tak nevypadá. Co kdybyste třeba jednou monitor nezapnul? Zkoušel jste to? Kolikrát jsem si položil tuhletu otázku. A pak zvítězil pocit povinnosti a já ho zase zapnul. Prosím vás, nejetřete tyhle ty moje rámy. Prostě půjdu do práce jako každý den a hotovo. Co má být? Dělejte tak všichni. Tak co? Bylo to tady s vámi hezké. Povinnost je povinnost. Je to zvrhlé. Je to déjà vu. Je to jako déjà vu. Tak jo. Mám pocit, že si kladu takový zbytečně těžký úkol, víte? Humáně to se švindluju trošku. Prostě se v nejhorším probudíte v nějaké jiné poloze, než ve které jste usnul. Vám se to mluví, vy nejste moje žena. A nebo? A nebo jsem tě jenom nepoznal?
Musím tě jenom nepoznal. Jednalo se o náš první společný sen. Není tedy divu, že jsme se nepoznali. Ty jsi byla mužem a já byl překvapen. A já jsem nevěděla, že je tvoje práce taková fádní. Nikdy jsem nechtěl doma vyprávět, nechtěl jsem si stěžovat a tobě stěžovat tvůj úděl matky. Já jsem si vždycky kladla otázku, proč přicházíš domů tak vyčerpaný. Z té práce musí snad být zlá, ale že je zrovna fádní, to jsem nevěděla. Přesto si po mně uklízela z vratky. Uklízela jsem je tím, že jsem je jedla. Žena tvrdý chleba má. Nepoznal jsem tě. Ale ráno, až se probudím, už to budu vědět. Budu to vědět, že i s tebou můžu mluvit jako muž s mužem. Že nemusím chodit kolem horké kaše. A ráno ten stůl postavíme zase na nohy, viď? A konzol dáme zpátky do okna a záclonu na ní pověsíme, viď? Ahoj, do košíku dám si zase svoje pletení. Ahoj, a pak se pustím do uklízení. Ahoj, snad si budem tyhle svý svoje sny i ráno pamat. Už se asi probouzím. Ahoj. To byla poslední noc, ve které na planetě ještě panovala neláska. Hned druhý den ve 2 hodiny slunce udeřilo svými všemi paprsy. To byl konec nelásky na planetě Zemi. Ráno jsem se probudil levitující na latrině. A překvapilo mě, že mě to nezaskočilo. Překvapilo mě, že mě to nepřekvapilo, že? Že jsem to prostě bral tak, jak to bylo. Hlavní bylo, že jsem vzhůru a naživu. Tak dlouho jsem čekala, až Martin bude. Že jsem z toho také začala levitovat. Nejprve jsem jenom litovala, ale pak jsem úplně levitovala. Probudil se ve mně totiž lev. Ten
jednou mou velkou pohodu začaly narušovat nějaké levity. Jakoby ke mně manželka vysílala levity. Levity, levity, levity. Levity, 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 levity. Nespěchej, Martine. Už ani nevím, co to slovo znamená. Kláro. Ty jasná. Tak jim uplynul celý den. A byli jedni z mála, kteří si nevšimli té aktivity slunce. Zavření na svých toaletách. Počkej, jak? Já jsem normálně si představil, že já jsem na lesní, otevřené tedy. Ano, já jsem, tam jsem ti připravila tvého bílého koně, Martine. Vůbec neměl dojem uzavřeného prostoru. Já si levituju prostě na mítině. Na toaletě jsem jenom já. No, to je ženský úděl, ty toalety. Muži nosí fraky. Já nevím, prostě, který instalatér vymyslel, že ženy musí mít večerní toalety. Jakoby nestačila ta denní. Levitoval jsem si na mítině od slova mítus. Mítihina. Už jsem nebyl já, jsem nebyl ani mnou, ani nikým jiným. Byl jsem něco jako váška. Byl jsem na váškách. Já jsem byla celý den na toaletě. Některé věci je pro mě obtížné vyloučit. Musíš se zbavit všeho starého, Kláro. Jedně pak můžeme spolu levitovat. Jinak budeme levitovat pořád každý zvlášť. Každý v tom svém pokonu. Musíš to za sebe vymést. Kláro. Planeto. Lásko. Co? Já jsem teďka ucítil otevřený konec. Je to teď přišlo úplně na otevřený konec. Tak to máš blbý. Víš, takový kdo s tou větou musíš to sebe vynést. Vím, jak jsi to myslel, ale bohužel jsi mi udělal úplně jiná představa. Představil jsem si člověka s otevřeným koncem. Nemůžu si to brát osobně. Ne, to ne. To se netýkalo tebe, to byla představa, že by takový člověk existoval. Na jednu stranu zbaven svíravých pocitů. Na druhou stranu trošku otevřený. No, na druhou stranu trošku obtížný pro okolí. Přezdívalo se mu člověk, který nebrzdí. Člověk, který nic nezadržuje ani o vteřinu déle, než je třeba. Přezdívalo se mu člověk bez minulosti. Někteří ho uctívali jako takzvanou zcela přítomnou bytost. Nebo také člověk srdce, neboť srdce je zcela otevřené. Průchozí. A to na obě strany. Nezadržuje. Tak i onen muž. Člověk pomlčka srdce. Zcela průchozí. Ideál. Ideál doslovnosti. Ale to bylo jenom na chvilku. Tak. To byla jenom představa.
Už je to pryč. To byl jenom takový appendix, jinak pojďme ten otevřený konec, ne? Co? Já bych se za něj přimlouval. Přimlouvala. Přimlouvalo. Já bych se také přimlouvalo za otevřený konec. Ale... Nevím, teď nevím, se trochu bojím, že ta chvíle je pryč. Může být konec otevřený. Je konec, který je otevřený koncem? Ptám se. Sám sebe a... Odpovím si, konec neexistuje tak jako tak. Je to jen iluze, dohodnutá představa. Tak jako smrt. To stejné. Všichni na to věří a přesto to neexistuje. Ale jak to vyvrátit? To je otevřený konec. Co? Jo. Já bych jenom řekl ještě... Pojď ke mně. Já bych jenom řekl, dejte mi pevný bod a já to vyvrátím. Já bych řekl, dejte mi pevný bok. Dejme si pevný bok a vyvrátíme to. V tom koza začala levitovat, ale vlk zůstal celý. Jelikož došlo k nečekanému zvratu v ději. Ke kterému stále nedochází. Jelikož všichni zavřeli oči, nikdo to neviděl. Žádný spěch. Ne. Jestli na tu levitaci počkáme. Nechme už ta slova. Nechme už proudit jenom čistou esenci. Vzpomínáte na esenské? Někteří jim říkají esejští, nevím proč. Snad tam někde začaly eseje. Jak mohlo slunce proniknout až ke mně na toaletu? Dobře, že tam proniklo. Thank you.